Zdarec lidi, vítám vás u 11. dílu a dneska začneme tím, že zabijeme ty pitomí prasata. Aspoň doufám, že se nevím, kam se bude. Ježišmarja, co to je. Tady je spír, potřebujeme spír, to rychle. Ježišmarja. Nem se ho hodili. No jich je moc a jsou nějaký rychlí. A já nemám u sebe spír ani Ruci. Ne. Můžu utíct? Nesmusím utíct. Vím, že je to srabský, ale já na sobě nemám ani vestu, ani nemám prostě v rukou oštěp, jo? Takže prostě nevím, jak jinak se jich zbavit. Absolutně netuším. No mé, oni mě budou pronásledovat asi pořád, nebo nevím. Ježišmarja, to jsem neměl zastavovat, proč jsem zastavil? To mi dílky prse. Uf. Tyjo, tomu se asi nedá utíct. Ježko je oči, to je zas dobrodružství. Já mám tu sochu, tak bych neměl umřít, ale já nevím, jestli to tak fakt funguje. Tak, počkej. Vyrob mi tohle. Já potřebuji dřevo. Ne. Spír. Tak, do ruky spír a jdeme. Počkej. Ježišmarja, tak to zabiju. Tak je to mrtvý. Dolečím se medem, rychle. Padl z toho sup. Teď si uskladním a potřebuju tohle. A co to ještě chtěli? Já potřebuju dřevo. Já tady mám dřevo. Tady je. Tohle vyhoď. Je, ještě jeden potřebuju pro vás. Rychle, tady pro vás. Vyrob pro vás. Tak, vyrob mi oblek, skvělý. Teď si pojď ty, prse jedno. Ježiš, to byl buglej. Za to se omlouvám, ale zdálo se mi, že mi sežral farmu. No dobrý, už mi tolik neubírá, jak mám toto. Teď si klidně pojďte. Teď už se vás nebojím. Tak. Tak, zvládli jsme krizi. Fuj. To jsem se docela bál. A co potřebujeme? Co jsem tu chtěl ještě urobit? Tohle určitě ne. No, tohle jsem chtěl, ale tohle jsem chtěl ještě víc. To stojí 200. A stojí to silky a rope. Silku bych měl mít hodně, ne? Ale tolik ne zase. Marven tam třeba, já vím, co by mohlo nám dát dvě, všechno nám dá dvě. Tak, skvělý, vytvoříme to a potřebujeme ještě 6 od těch pavouků, takže proto půjdeme rychle, zničíme tam nějaký pavoučí hnízdo, třeba tohle, z nějakých je tam hodně. Ale tohle je fajn, tohle si vezmu. Tak, tohle můžu sníst. Prostě jsem si to mohl popít, ale s tím už se nedá nic dělat. Počkáme, jak si to tady zabije. Od
se budeme akorát usilku. Hele, dáš do mě tady jeden sluk. Náda, pryč. Hele, tady zase sluk. Vem to, vem to. Ne, nezabíjej mě, prosím. Tak, sluk. Vem to. Dobry. To je super. To je dobře, že se tady takto zabíjí. Tyhle jdou po mně. Nevadí. Ústí. Tak, pojďte, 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 pojďte. Ty slaboši. Tak. Ale kruci. Tohle už mě, by mi mohlo uvidět. Ještě jeden silk potřebuji. Nechci tolik. Loupí. A tady ta. No to tady zničilo. Ale tam to chci, to chci, to chci. Ale. Au, au. Au, kde jsi ještě tady? Ježiš. Tohle chci určitě. Aha. To se mi bude hodit. Hustý. Zbraň. To tu dropnu a teď budu zabíjet tímhle. No. Jsem se krásně vyzbrojil dokonce. To je fajn. To by mělo být určitě silnější než nějaký hloupý kopí. Tak, nahoru. Jeden nechám doma určitě, jeden sebou budu nosit místo kopí. Mohl bych dát semínko do farmy, když už jsem si tady tu farmu pracně dělal. Ale jde tam zasadit karotka? No, nejde. Tak, semínko. Semínko, semínko. Vyrošť. To se nerýmuje ani trošku. Tak. A teď vytvoř tent. Jo, nemůžeš. Takže. Třikrát tohle. Hezký. A teď vytvoř tent. Bezvadný. Krása. Tady třeba. Tak. Ty už tent? Unknou, unknou, unknou. Nedá se to změnit, to nevadí. My to budeme používat asi jenom jako dekorativní. Mně se to totiž hrozně líbí, že jo. Každý správný vandrák by měl mít, že jo, tam. No, vandrák ne, ale my to spíš kempujeme. Ne? Sice nemáme kde spát, ale... Uhlí. Hop. Co jsem to ještě chtěl udělat? Já jsem chtěl udělat ještě... tohleto. Jo. Mhm. Na to potřebuju Cute Stone, Charcoal a ještě jednu větvičku. Potřebuji větvičku. A větvička tam mezi modříny. Slaná byla celička od jara do zimy. Ale už ho žerou moje včely. Pojď. Vandráky. Á, sakrána. Zlá včela. Zlá včela. Ne, teď po mně půjdou i ty hodný kruci. Kruci. Počkejte. Jsem zpět, Segra přišla do pokoje, jo. Tak každý díl něco, každý díl to nějak. Ale včelky. Já vás nechci zabíjet, vy mi dáváte med. No, dobře. Já vás mám rád, ale kruci. Červený nemám rád. Ale ty žlutý, ty jsou hodný. Ty by mě neměli zabíjet.
Tak. Pasti ty fungují dobře. Jak druhá pas? Ježíš kruci. Narvem tam ta dřevo, no. Nechtěl se mi zase brát uhlí. Tak, na zem s tebou. Na zem s tebou. Doprava. Život je krutej. Tak, fajn. Tady to jsem furt nezjistil. Charkou, jo, a tři hezký stony, takže jeden hezký stone, druhý hezký stone, třetí hezký stone. Charkou. Tak. Food. Tak. Kam to postavíme? Já už tu nemám vůbec místa. Tak kam třeba sem? Ale tady takhle dáte nějaký věci. Já nevím, jestli to funguje třeba takhle. Dá. Tak. Čtyři různé věci a ono to něco vytvoří. Necháme se překvapit. Vytvoří to třeba něco, co vám dá plný život, plný hlad, plný všechno. Monster. Tady ty monster masa budu strkat do research toho. Nejdřív je budu pít. Tady je nemám, bohužel. Tak. Kolik dávaj? No, není to nic moc, ale lepší než brát ten do voka. Ale ty, já už mám věcí. Já už za chvíli přestávám. Amulet ještě nemám. A tohle nemáme. To dává tu muziku. To vypadá docela dobře. Jinak už mám skoro všechno. Spací pytel. To nepotřebuju. Já v noci dělám blbosti. No, nemám ty vylepšené věci, ale to asi taky nepotřebuju až tolik. Ale samozřejmě si to někdy udělám. A nemám ten pig house. To znamená, že zase půjdeme asi dolů a ještě tam trošku pošimráme ty prasátka, no. Ale kruci. Polívka nějaká, super. Masová polívka. To mi doplní, myslím, celý HPčko. Protože, že jo, je to udělaný ze čtyř těch. Zajímalo by mě, jestli jde udělat i třeba ještě toho. Jo, něco jde. To je ústý. No nic, tohle mám. Nechci. Jo, vím, co bych mohl zkusit. Mohl bych zkusit ty světlušky chytnout. Ale můžu dát včelku do svýho úlu? Nejde to. Ale dej vyhodit prostě. Tak. Kam půjde? Půjde do mýho úlu? To se asi nedozvím. Tak, co jsem dochtěl? Jsem úplně zapomněl, co jsem dochtěl. Jo, ty světlušky. Ale ty budou asi až v noci. Na to bych si měl udělat. Hele, zabij tě. No, tak nic. Na to bych si měl udělat asi speciální torč a tak. Ne torč. Spíš si tam udělám ten crockpot. Co to je?
Wow, to je nějaký koláč, to je hustý. Vítkup, vetkup, to vůbec nevím, co to je, ale... Ale myslím si, že to bude něco dobrýho, jelikož je to z medu. Si to dám zatím sem. Tak. Taky dál. A sem. Stor. Jo, tady bychom mohli zbavit se těch stromů, protože už tady schnou chudáčci. Jen do to. Je pravda, že to roste docela hezky, ale štve mě, že to musím furt takhle dělat po jednom. Víte, jak to myslím. A uvař to město. Co to je tohle? Evergreen. Co se s tím dá dělat? Jo, to jsou ty kousky, co z toho spadly. To jsou ty takový, ty zhnilý stromy, nebo suchý stromy, jak to z toho spadá. To bude asi ono. A nic, co budeme dneska dělat? Dáváme sem sem, ne, to dáváme. Ne, sem to nedáváme, to dáváme vedno. Jo. Trefa. Asi počkáme na noc a pak se vydáme na ty... už vím. Nemáme klacíky. Zase nemáme klacíky. Takže, uložíme šišky a jdeme na klacky. Počkej, kde jsou? Tady, nahoře. Jen do nich. Se je nebudeme vykopávat, prostě jenom je budeme brát. Musíme si udělat trošku zásobu. Dejme tomu, kolik 20 by se jich hodilo. A večer si vezmeme tohleto a půjdeme na světlušky. Pak si uděláme ten hustý klobouk, co svítí. Abychom mohli... Kruci, já jsem to... To byly světlušky, já jsem je... Tyjo, dá se to chytit nebo ne? Takhle, když jsou ve dne, jako. Já vůbec ani nevím, jestli se chytají tímhle, jo? Já to jenom tak... dedukuju. Tak mi to přijde, že by to tak mohlo být. Ale jako jinak vůbec netuším. Jinak už máme teda spoustu těch strojů, za chvilku nebudeme mít co kraftit. Nicméně, pořád tady můžeme mít dobrodružství. Tady jsme to ještě neprohledali. Tady jsme to neprohledali a navíc můžeme jít ještě dál, na další ostrov. Takže ono jako, je ještě spousta věcí, které můžeme dělat. Si myslím. Jenom je takovej ten problém, no, že prostě budou takový cestovací díly asi. Protože to bych si měl připravit i něco, co bych třeba povídal, protože ty cestovací díly jsou dost dlouhý.
jdeme docela daleko. Nepadlo z tebe něco? Ne, ne. To není z každého se to si ne. A kolik? Už mám 21. To už je docela dost. A světušky. Já nevím, jak se to chytá. Není nějaká past na světlušky? Nebyly ty pasti, ty byly tady, že jo? Survival. Bird trap. Trap, small creatures. Small creatures. Oni jsou malí, ale nepředpokládám, že by jako lezli pod tohle, že jo? Proč by to dělali? Se kouknout, jestli třeba tam není napsaný, kde bych je mohl získat. Wow, co tady bylo? Zub, to se mi hodí. Tak. Já chci tu, jo, tohle. Fireflies. No nic, vytvoříme louči, pochodeň. Tady necháme. Jo, tohle zapálíme radši. Tak. Co tu necháme? Necháme tu, ne, dřevo tu nesmíme nechat, kruci. Necháme tu sekeru, dáme si ji tady mezi nástroje. Ale tak a ještě tu necháme tady tohle, z čeho se dělá ten papyrus, to teď nepotřebujeme. Jdem zkusit ty světlušky, oni bývají tady. Mohl bych si sebou vzít, bagel, to je asi zbytečný. Můžu zatím vzít lopatu a vylopatovat tady tohle. To se mi tu fakt nelíbí. Tak, 4. Tak, hotovo, zničeno. Tak, už je tma. Vytvoříme, ježiš, asi je tichu. Ježišmarja. Vytvoříme pochodeň. Počkej, co tu musíme nechat? Necháme tu dvě dřeva. Jdem zkusit světlušky. Ale nejsou to světlušky, jsou to světlušky. Hala, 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 hala. Rychle se jim tady, ne? A catch. Yes! Tak, teď si vem tohle. Výborně! Tak. A teď chci ten klobouk, co svítí. Zlato máme. Tenhle klobouk máme. Jo, mám, to je ono. Jo. Tak. Tak, tohle dám na zem. Zlato, zlato, zlato. Dám. Takhle. Takhle. Je. 200 bodů? To si někdo dělá srandu, ne? Ale co mi to dáš za polívku? Dobrý. Tak, uděláme třeba, co uděláme? Tohle uděláme. To mám hodně, tohle mám hodně.
Hele, mohl bych jim dát i ten koláč. To prakticky nepotřebuji. Sice ani nezjistím, k čemu to je. Ale nepotřebuju to. Nebo nevím, co to je koláč. Blbosti. Tak, to mám teda moc nedalo. Tohle vytvoříme ty plánitky. Tak, a to jim taky můžeme dát. Paráda. Teď vytvoříme ten svítící klobouk. Myslíč. Tak. Tak to je hustý. Teď můžu chodit a svítí mi to. Ale má to nějaký spotřební ten. To je docela blbý. Ale je to super. Ale stojí to zlato. No nic, tak to jo. Já se s váma pro dnešní díl asi rozloučím. Dokázali jsme toho moc, máme svítící klobouk. To je super. Sice docela rychle tyho se ničí, to je mi trochu líto. Myslel jsem, že minimálně vydrží aspoň díl. Ale tak, co se dá dělat, že jo. No nic, pro tenhle díl to bude všechno. Pokud sám video, nebo vlastně ne, co tu kecám. Jsme teprve první den, že jo? No, teď ještě jako 22. Jasný. Tak to máme ještě jeden díl, jeden den. Já už bych to ukončil takhle brzo. To je dobrý, že máme ten klobouk, to, z toho jsem rád, to jsem měl udělat až na konci dílu. Ať to vypadá, že něco dělám. Ale teď si musíme najít nějaký cíl. To už tolik nepotřebujeme. Tu magii, Asi se dáme... na dráhu zločince, ne, kecám. Dáme se na výpravu, půjdeme zase k těm prasatům dole, trošku si je tam zkusíme ochočit. Zkusíme pak udělat na ně tu farmu. Nebo jak se to jmenuje, ten pig house. Nevím teďka, kde to je. Jo, tady to by to mělo být. Jo, tohle. Musíme nabrat ty pigskiny. No a tím pádem jdeme dolů, že jo. Všechno potřebné bychom měli mít sebou, i když měl bych si vzít asi nějaký nástroje. Plus si sebou nechci brát zlato, že jo, to je zbytečný trošku. Tak. Co jsem to? Nějaký lilek. Fajn. Wow, to nám dalo hodně. Dobře, vezmeme si pickaxu, vezmeme si nástroje, proč ne. I když jsou skoro zničený, skoro zbytečný to brát, nevadí. Do ruky si dáme tohle, protože tu furt chodíme přes nebezpečný území. I když oni se perou mezi sebou a mě nechávají žít v pokoji a v míru. Což je fajn, že jo. To by se chtělo s takovýma potvorama furt mlátit. Ten klobouk je super, ale trošku mi vadí, no, že jako... Je super v tom, že svítím, nemusím mít louč a můžu u toho mlátit, že jo. To je hlavní. Navíc ty světlušky pak už budou chytat líp, když mám ten klobouček, že jo. Bum, co to zkoušíš? Aha. Vůbec s vámi neskoušej. Tak, jsme tady. Jdeme se podívat na prasata, jestli tam nějaký jsou. Tak bychom je zabili, protože že jo, chceme ten prasečí domeček. Ale tady bude hrob, no on už je vykopaný, škoda. Já nevím, jestli ono by mělo jít zničit nějak ten hrob sám o sobě, nebo ne? Asi ne. Soon is blank, nevím, co je blank. Víte, co je blank? To určitě víte někdo.
Jo, mi to nechcete říct. Tak, super. Pojď prase, tě zabiju. A je pojď sem. Potřebuji jenom kůži. Ugly monkey man. No, nechci maso, já potřebuji tu kůži od vás. Ale jde si ochotit prase jeho kamarádem? Jde? Je dobrý. Ha, piggy, piggy. I kill now. Můžeš zabíjet now? Já to musím zabíjet, to je jasný hrb. Jo ne. Kruci. Ani jedna... Ani jedna kůže. Pojď sem ty. Ale pojď sem. Ale ty seš hnup, to je hnup. Mi to tady zase rozháže akorát. Ještě, to mi zničil normé. To je parcha. Hňup a ještě parchan. On mi akorát tady zničil. Druhý mi zničil. Tak to dej na zem. Musí tohle, musí tohle. Vytvoř truhlu. Tak. To do tohle, jen strmít. Paráda. To úplně hrozně potřebu. Pig skin, ale. Se mi určitě bude hodit. Že to už jsem si měl dokonce, ne? Tak, tohle vyrostlo, takže to roste. To je dobře. To si udělám i doma něco takového, protože tady tohle mi pomalu docházelo. Tak, musím se podívat zase na prasečí vesnici a dáme jim dát tohle. To asi tak úplně nepotřebuju. Tak, co mi za to dáš? To je zlata. Yes! Mám další. Mám další. Co jsem to vyhodil? 11 kamenů. To nechci vyhazovat. Skoro to vrátím. Jsou tu další prasata? Nejsou. A už mám dvě ty kůže a myslím, že mám jednu doma, ale nejsem si tím pejstej. A na ten domeček potřebuju... Na ten domeček potřebuju, mám pocit 4. Teď to nemůžu vidět, protože tu nemám tu... research blbost, ale... Mám ten pocit. Jo, myslím, že určitě, jo. Myslím, že určitě. A vem si semeno. Followuj mě, jen tak dál. Proč ne? Ale pokácej mi nějaký stromy. Já tady do pár seknu. Jo, I punch 3, tak punchuji ho. Správně. Za chvilku bude noc, tak... Můžeš punchovat 3. Ale kruci, už to měl dodělat. Začneš práci a nedoděláš ji, kdo tě tohle naučil? Snad ne já. Medvě. Nezmizel normé. Člověk ho tu krmí a on pak zmizne. Prase jedno. Tady seš. Bojíš se? Bojíš se? Bojíš se napnu? Aj kruci. Jsi hungry, no tak sežer kamaráda.
Chloe. Bojíš se ohně? Asi ne, ne. To je zhulda. Viděli jste, co dělal? Ach bože. Zaspíváme si táborové ohně. táborové ohně. táborové písně samozřejmě. Táborové ohně. Ach jo. Tak. Dej to. Hej to sežer. Vezba. Time for food. Před chvíli jsi jedl. Prosa. Už přežranej. Budu ti pumpovat žaludek. No, no. To je zlata. To mi vůbec nevadí, že mám tolik zlata. Ty chrápeš, jo, to je mi jasný. Já tu budu makat. Teď zase asi příští díl strávíme tady, protože potřebujeme tu kůži jejich. Prasečí kůži. Tady tohle. Abychom měli na ten jejich domeček. Což si určitě chci udělat. A nevím, jestli na to potřebuju to své prase nebo ne. Nebo jestli se mi objeví nějaký nový, to fakt netuším. Tak, děkuji. Tak uhlí je ještě dost, ale určitě si taky udělám nějaký zásoby tady, že jo, když už jsem tady v tom. Když už jsem tady v tom biomu. Co jiného bych tu dělal? Šišky tam narvy třeba, už není vidět. Ať ne to. Ať neuhoří. I když třeba by se mu upeklo to maso, aspoň bych měl co jíst. To je morbidní. Mám tu lopatu? Nemám tu lopatu. Mám ji tady určitě. Jo, mám. Super. Si tu uděláme trošku pořádek. Tak. Tak. Ale šištice. Jen do toho. Vytvoříme nový stromy. Možná si necháme narůst ten fous. Bude vypadat drsně. Jen tvrdý. Úplně nechci to. Kácím tenhle ten strom. Tady jde nejšo. Nejčo. To já už jsem angličtinu neměl 3 týdny, takže. No, já jsem nikdy neměl to moc dobrý čtení nebo tak, takže. Bych se asi neměl vymlouvat. No nic, tak máme 20. den. Je za náma. Což znamená, že se s váma rozloučím a co vám video líbilo, tak určitě mě potěší like. Pokud chcete další videa z téhle hry a třeba i jiný videa, tak mi dejte odběr a pokud mi chcete něco napsat, tak samozřejmě do komentářů, do zprávy a to bude pro dnešní díl všechno, takže se s váma loučím, čau čau, uvidíme se u dalšího Don't Starve nebo jiného dobrodružství.